a pojďme na to, co zajímá hlavně Láďu Šmicera, to jsou oslavy 19. titulu, které byly potvrzeny takovou, řekněme, bezkrevnou, bezbrankovou, upocenou remízou na Baníku. Takhle mluví o zisku titulu. Tak můžeme jít, jo? Nebo... Narazil jsem na několik fanoušků, fanatiků, kteří se opravdu nechtěli ten dnešní zápas nechat ujít. Jeden z nich odjel předčasně z rozloučky se Svobodou. Další fanoušek jel i přesto, že dnes jeho partnerka má termín porodu. A největší blázen, pro mě frajer, je ten, který zrušil 40. narozeniny své manželky. Dostal za to žlutou kartu, i hned zasedla disciplinární komise a údajně manželka ho potrestala uzavřením do dolního sektoru na několik týdnů. Vidět od první minuty, že jsme si vypracovali šance a jdeme do nich, nechceme tady betonovat. Tak já když se budu bavit o titulu, tak my jsme ho ztratili na Slavii. To už teďka tady ty dvě kola samozřejmě nehrají roli. Byli nejlepší, pohárek byli nejdál, hráli nejatraktivnější fotbal, dokázali se dostat přes velký mužstva, takže určitě zaslouženě a já jim k tomu gratuluju. Budete i přesto tuto sezónu hodnotit pozitivně, protože jste dokázali předvádět výborné výkony v Evropě, porážet velké týmy? Tak vy jste první novinář, který nás pochválil za letošní sezónu, takže děkuji teda. Protože jinak na nás byla jenom kritika. A přitom si myslím, že někteří si neuvědomují, kolik jsme uhrali bodů, že jsme měli velice těžké soupeře a já si myslím, že co se týká Plzně, tak jsme odehráli velice dobrou sezónu. Jsme se nikdy dostali do nějaký hlubší krize nebo nevýkonnosti třeba delším jak jeden týden. Myslím si, že tady ta sezóna byla velmi úspěšná, že jsme daleko v Evropě a velice si myslím, že taky jsme uhráli hodně bodů. Tak díky, to byl Pepa Hušbauer, kterého odnesl Přemekovář. Těšíte se, až schodíte kousy? Dneska mi říkali kluci, že to musí být do konce sezóny, takže ještě do neděle, do derby, který samozřejmě chceme zvládnout. Tak 19. titul pro Slávii. Musím říct pro vás, Sparťany, že na Spartu Slávia už ztrácí jenom 17 titulů. Jak se ti to, Edo, třeba kouše, tyhle ty obrázky, když to sleduješ? A tak jako kouše, musím sportovně přiznat, že to, že ty Slávy si opravdu skutečně byli dobrý celou sezónu, dařilo se jim, hráli dobře, líbili se mi. Musím říct, že ať Spartan teda, tak jim to přeješ. Tak jim to přeju, protože opravdu skutečně zaslouženě vyhráli. Honzo? Taky musím říct, no, že letos byli opravdu nejlepší a předvedli to i v pohárech, kde se velmi dobře prezentovali, takže určitě to bylo to zasloužené. Na druhou stranu musím říct, že v lize Slavia neporazila Spartu. 2-2, 1-1 v lize. Jo. No vidíš. Tak. Já myslím, že Slavia má za sebou... To člověk sleduje ligu, tak podle mě to nejkrásnější sezóna, protože já už si nepamatuju úplně ten váš titul, ale přesně to, co hráli letos, tak bylo fantastický. Vynikající hráči, to ještě, že vlastně Matoušek se vrátil do Příbrami, který byl zářil na začátku, tak to jako fakt Slavie si zaslouží jednoznačně ten titul. Na druhou stranu to, co říkal trenér Vrba, tak je absolutní pravda, že mně přijde, že v tom souboji těch dvou, že všichni zapomněli trošku tu Plzeň chválit. 7 bodů v Champions League je fantastický výkon a ta Plzeň, i když ten kádr měl podle mě uší, tak hrála výborně na jaře. A fakt jsme viděli neuvěřitelnou ligu, výkony prostě dvou týmů na čele. Fakt bych nezatracoval ani Plzeň, ale Slávie... Dá se popsat třeba nějaký rozdílový hlavní důvod, proč to takhle dopadlo, proč ta Slávia si to vlastně zaslouží a říká to celá republika, říkají to i Sparťani. Mám na to nachystanou odpověď, protože asi před rokem a půl, jestli si vzpomínáš, tak jsme se tady bavili o tom, že Jindřich Trpišovský přechází z Liberce do Slávie. a říkali jsme, že ten úspěch, který on zažil v Liberci, tak nemusí být přenositelný do té Slávie. Já jsem o tom lehce zapochyboval, tímto se mu velmi omlouvám, protože je vidět, že v osobě toho Jindřicha Trpišovského jako trenéra si myslím, že ta Slávie na tom stojí. A to je přesně to, o čem se tady bavíme ohledně Sparty, že tam se střídají trenéři jak na kolovrátku. A myslím si, že ta důvěra, kterou do něj vložila Slávie, do Trpišovského, se jim náramně vyplatila, protože ta práce je tam vidět. Ve Slávii hrají úžasný fotbal, strašně se mi líbí. A fandil jsem jim, držel jsem jim palce, nepochopil jsem tu nadstavbu, ale dobrá, je to takový evropský trend. A jsem rád, že to Slávie jako zvládla. Jsem o to radši, že jsem nad Davidem Suchařípou vyhrál bečku piva. Takže v jedné nejmenované karlínské hospodě bude teď otevřený účet. Já vám pak řeknu heslo, kdybyste chtěli, můžete se zastavit. Pije se tam na účet Davida Suchařípy, takže těší mě to dvojnásob a mám z nich radost. Hrozně se mi líbí, jak hrají. Na dobrý věci v životě musí být minimálně dva. A tady souhlasím Jindřich Trpišovský, ale nesmí si zapomenout na to druhý, a to je Nezmar. To znamená ten tandem funkční sportovního ředitele a trenéra, myslím si, že to mají skvěle zvládnutý. A to znamená, že to je ten základní kámen úspěchu. Mají absolutní, mají 100% pravomoci, jak říkal Honza, vedou si to, zodpovídají za správě. A taky Jaroslav Tvrdík? Je součást sportovního? Ne, ale tak jako je... Já myslím, že vede to. Pan Tvrdík je generální manažer. Ale ten prostor těm generální manažer a rozdělil pravomoce. Za sportovní úsek zodpovídá kompletně Nezmar Trpišovský. Je to nastavený matice řízení a to je podle mě to, jak to funguje. Mně se o něj líbí pana Tvrdíka, že oni ho kritizovali z začátku ty tweety a jo, že komunikuje takhle, ale zase na druhou stranu aspoň víme, co se děje, jako. No. Jo, protože on teda všechno, ke všemu se vyjádří, nějaký téma, vyjádří se k tomu všechno, to Křetinský vlastně v podstatě není vidět, toho nikdy nevidíte. Zatímco ten Tvrdík je přímo u mužstva, je spjatý s tím Honzou Nezmarem a ta osa tam je jednoznačná, trenér, Nezmar, Tvrdík a jako ty tři si to všechno udělali. Abych do toho netal, pan Křetinský, to je rozdíl, pan Tvrdík není majitel. Přesně tak, no. Daniel Křetinský je majitel, stejně jako Číňani. Dobře, já vím, ale tak pan Tvrdík zastupuje ty Číňany v podstatě, že všichni víme, jak to je, jako, že Číňan by asi nic nevyřešil, kdyby šel do kabiny nebo... Naopak, možná naopak. Ale tohle to už Sparta, já nechci ke Spartě, jako, tohle to ve Slavii funguje dobře prostě. Já si taky myslím, že to bylo taky ještě třetí věc, že Láďa, že byl jako v tom kotli taky, to bylo taky hodně důležité. To je důvod toho, že to Slavia nakonec odrazila ten nápor Plzně. Protože viděl, že to hoří, tak jsem šel do kotle, aby tam přiložil. Tak my sledujeme vlastně kabinu, jak se slaví, tak Láďa tohle zná taky. Láďo, ty jsi to nějak speciálně oslavil, protože ty jsi byl na cestě vlakem, stejně jako slávisté, ale byl to jiný vlak, který skončil na stejném místě ve stejnou dobu včera. Já jsem přijel včera ve stejnou dobu na hlavní nádraží v Praze jako kuci, jako já přijel z Budapešti a tam měl nějakou jako povinnost jako ambasádou Euro 2020 a pro UEFA a přidělali jsme ve stejném momentu, já jsem viděl, kluci vystupují a teď jsem si říkal, mám tam jít, nemám tam jít. Ale znám je, co oni dělají, trhají obleky, polejvají pivem, když jsme viděli, jak polili Trpišovskýho. Tak jsem si říkal ne a navíc pro mě jako sezoneštěný konec, protože Slávie má šanci vlastně ve středu udělat historický double, který jsme od nějakého roku 42 snad neudělali, takže pro mě sezona ještě zdaleka nekončí. A já jim závidím klukům, že mají tu šanci vyhrát ještě český titul, udělat double. To já jsem, když jsem se vracel z zahraničí do České ligy, já jsem chtěl hlavně získat český pohár, protože jsem ho nikdy nevyhrál. Aha. Protože jsem byl na čichlej z Francie, z Anglie, že ty poháry tam jako jsou důležitý. U nás ten český pohár je v ústraní a já jsem ho chtěl do sbírky, nikomu jsem to neřekl a mi se to nepovedlo. No. Takže jim závidím, že ještě mají jako šanci a do Olomouce pojedu s nima a oslavím si to až na cestou zpátky a hlavně ještě potom máme jednu exibici v neděli, že? A jdeš vlakem? Proti Spartě. Ještě máme takovou posezónní exibici proti Spartě, na tu se taky těším. Ale teď jak se může na tom středečním výkonu ve finále MOL Cupu promítnout u slávistů ta oslava, protože určitě se slavilo, že jo, nevím, teď je otázka, jestli jenom v tom vlaku, nebo jestli pak se pokračovalo ještě. Tak já si myslím, že by to nemělo být problém. Já jsem taky jednou zažil, vlastně s Dortmundem jsme taky v sobotu vyhráli ligu, slavilo se a ve středu jsme hráli finále poháru UEFA. Sice jsme teda prohráli 3-2, ale... Díky té oslavě. Ale myslím, že to nebylo tak znát. No. Já si myslím, že už to z nich spadlo a že ten pohár to finále si užijí a že určitě budou chtít zvítězit a získat ten double. Edo, ty jsi musel být taky ústřední osobností různých oslav, ne? Když se slavilo. Jako tituly, to bylo krásný. Jo. To bylo vždycky nádherný. Jsme byli na tom balkóně, já jsem si říkal šampáň a to byla paráda. Každého jsem zlil, to se mi hrozně líbilo. No. A zažil jsi nějakou oslavu, že pak za 3 dny se hrál zase důležitý zápas, jako to vlastně měli včera slávisté? Jako by... Tě mohli slavit, ale ne tak moc. Vzhledem k tomu, že my jsme vždycky ve Spartě měli titul už asi 16 kol dopředu, už bylo vždycky, viď? Tak dobře, jak jsem včera. Už je dávno, pár kol to bylo. 16, jako. No, takže pak jsme to vždycky hráli hrozně uvolněně, všechno a vyhrávalo se, že to bylo fajn. Jo. No, jasně. Pojďme se ještě podívat na jeden typ oslavy z té slavistické kabiny, kdy vlastně nám ukázal Honza Bořil, že by se po skončení kariéry pravděpodobně chtěl stát reportérem. Myslím si, že ty jsi byl asi převyšoval, že ty jsi dokázal tu mužstvo vždycky to stmelit, vyhecovat, víš, vždycky... Ta jako, podpora kluku byla jako, strašně velká. To ani mě neodradilo to, že jsem prostě dostal jenom jeden zápas, jo. Prostě říkám, ty vole, Kovy musí se kousnout, ty vole, přijde tvoje chvíle, tak já doufám, že a řekni nám teď všem, kolik dostal gólů. Já si pamatuju, 1 střela, 2 góly. To rozbitý. Jedeme živě, Kovy, musíme, jedeme. Dobrý, nic se nestalo, jedeme dál. Kovy, pojď nám ještě něco říct. Co, zasloužili jsme si ten titul? No jasně! A proto šampioni! Pro O2 TV jedině Béřa, ahoj.